No, takže potom teda jako ta Škodovka se rozvíjela, když jako získala vlastně první místo v prodeji v Československu, tak se snažila expandovat, takže tadyhle jsem třeba napsal, že v té době v roce 1937 už vystavovala na autosalonech v Buenos Aires, v Johannesburgu, v Ženevě, v Paříži, v Bruselu, v Poznani, v Záhřebu, takže v Bělehradě, takže se snažili prostě jako exportovat. A taky skutečně potom se exportovalo asi 30% produkce už jako některé ty exporty byly jako problematické, jako třeba, protože třeba v Polsku neměli devizi, tak to Škodovka tenkrát dělala, takže v Polsku koupila Střívka, Střívka odvezla do Belgie, Belgie prodali Střívka, koupili za to Krajky a za Krajky dostali peníze a takhle, se, takhle to taky bylo někdy složitý. No a jinak tatínek se zúčastňoval těch autosalonů. Tady vidíte třeba s prezidentem Benešem, protože na každých autosalonech vždycky ten autosalon otvíral prezident té země. První den autosalonu, to jsem já zažil ještě i na těch autosalonech. Tak tady... A tradice je do dneška vlastně i u těch velkých. No, teď je to trošku těžký, protože ty autosalony skoro končej, protože jako těma elektromobilama vlastně Evropská unie dala ortel nad automobilovým průmyslem evropským a budou se auta dovážet z Číny, že jo? K tomu se ještě dostaneme v druhé části našeho povídání, no. Protože to je jeden z mnoha důvodů, ale já bych docela rád ještě zůstal toho, no. U té osvěty historie, vy jste tady, no, tady našel tady, jedno... tady třeba to je taky taková zajímavost, teda jako, že v tom únoru 39, ještě před tou anexí, než nás Němci obsadili, v tom protektorátu, tak byl autosalon v Berlíně a na tom autosaloně v Berlíně přišel jako samozřejmě jako vedoucí osoba kancléř Hitler. Jo, ten je tady na fotce. To... No, tahle ta fotka zachránila mýmu tatínkovi život, protože když byla Heydrichiáda, tak přišli gestapáci a toho já jsem byl přítomen, tenkrát mě bylo 10 roku, tak jako jsem byl přítomnej to prohlídce, tenkrát na všecko byl trest smrti, když vám našli krátký vlny v rádiu, tak byl trest smrti, když našli nějakou publikaci, tak byl trest smrti, no a tak dále, jak všecko prohlíželi ty gestapáci, tak přišli na tuhle fotografii a ptali se tatínka, jako je, vy znáte našeho vůdce, no a tenkrát ty gestapáci měli problém, protože ještě nebyla televize, tak když se nedostali někde v Norimberku na ten sraz, tak toho Hitlera ani neviděli, tak to tatínkovi jako tatínek říkal, ano, tady vidíte, že znám vašeho vůdce, nejenom vašeho vůdce, ale i pana maršála Göringa a Goebbelse a tak dále. A můžete se ptát prostě u pana Alberta Göringa. Albert Göring, to byla jako zajímavá osoba, to byl nevlastní bratr Hermana Göringa a on byl vlastně židovského původu. Protože jeho maminka ho měla s Židem. A ten Albert Göring byl generální ředitel Hermann Göring Werke a Hermann Göring Werke za protektorátu, to bylo všecken průmysl, Němci jako podřídili, to Škodovka byla pod Hermann Göring Werke, ale ten Albert Göring se nikdy ničeho zlýho nedopustil. Tatínek říkal, jeho se můžete zeptat, a ten Albert Göring byl velice slušný člověk. Takže tatínka nechali a zastřelili někoho jiného, tenkrát ten den zastřelili 20 lidí tady v Boleslavi, včetně třeba majora Linaje, šéfa četnictva nebo předsedu Sokola a takovýhle věci. No, to je neskutečně jako ten, zajímavý ne, příběh, ten, to jsme ten, vůbec netušili, když jste za váma jeli. Ten protektorát se dneska trošku jako, jako by řekl, jakože to nebylo tak hrozný, ale ono to bylo strašně hrozný. No, určitě jako, to bylo jako naprosto to strašný. Nemá obdobu, strach, jako nějaký, no, srovnání, nějaký srovnání s něčím jiným vůbec žádným není možný, protože i to, co dělali s těma Židama, tak to jako vůbec se nedá povídat. No, 300 tisíc lidí tenkrát jako bylo popravených, vlastně řeknu. Za tu dobu protektorátu. Je to vlastně šílené, co se dělo. A souhlasím s váma, že se vůbec nic nedá srovnávat a posouváme se dál. Ne.